Ahoj Matesi. Čau. Nacházíme se v Černém rytíři na turnaji Smooth Six Tour na 5. sérii a Matesi nadraftoval docela zajímavý balíček. Tak jestli byste nám tu mohli něco povědět. Tak určitě. Tak začal jsem tím, že jsem otevřel tady 2-1 trolla, který mi řekl, že Golgari je v pohodě, takže jsem šel do Golgari. Jasný. Zjistil jsem, že Golgari je docela otevřená, když mi přišlo pár škorpionů, nějaký Stabwound a když mi přišel na 6. pick v prvním boostru Guildmark, tak jsem věděl, že Golgari bude úplně v pohodě. Jasný. Takže začal jsem normálně brát nějakou křivku postupně, věděl jsem, co mi chybí, když jsem měl nějakého trolla, nějakého guildmage, vzal jsem nějaké ty škorpiony, tak jsem potřeboval nějaké trojmanové potvory. Doufal jsem nějak v Shamblera, kterého jsem viděl za celý draft vlastně jenom jednoho, takže jsem ho vzal. Potom bral jsem 1/4 tady troly. Jasný, tady je docela zajímavý, že určitě někdy tě poslal tady ten Blessing. Je to tak, Blessing mě poslal naštěstí až ve 3. boostru, takže jsem zavřel oči, vzal jsem ho, věděl jsem, že stojí 2 zelené, 1 bílou, kdyby to bylo naopak, tak to není nic moc, ale takhle tak to bylo docela v pohodě. Aha. A už jsem měl, myslím 1/03, z jedné jsem si teď jistý, jestli jsem měl 1 nebo už 2, ale vím, že jsem 1 určitě měl. Takže jsem vzal Blessing s tím, že prostě nějak to splešnu, protože mám ještě tady 2 Grizzly Salváže, takže jsem věděl, že tu bílou nějak... A vyplatí se to takováhle karta prostě? Ta karta je naprosto brutální, takže podle mě se to strašně vyplatí. Jako fakt stojí to jenom 1 bílou, potřebujeme ji až já nevím v tom 6. kole či později. Takže tahle splešce opravdu vyplatí, není to žádná karta, kterou bych hrál si nějakou bílou zemi nebo jsi to hrál jenom přes ty Hrál jsem to jenom přes vlastně ty 0/3 zdi, plus jsem měl 2 salváže. Vlastně v setboardu jsem měl ještě 3. salváž, kterou už jsem si řekl, že už asi nepotřebuju, protože myslím si, že dva defendři, 2 salváže a 1 pláň v deku by mohly stačit. Potom, co jsem vlastně odehrál všechny 3 kola, jsem zjistil, že opravdu to tak bylo, že ta 1 pláň byla úplně v pohodě, splash byla super. Když jsem Blessing líznul, tak jsem prostě na něj vyhrál, protože tu pláň jsem měl. Vlastně rozhodl jsem se ho zařadit už jenom proto, že nevidíte tady kartu přes 2, jenom tady Krozda monitora, takže podle mě, kdybych měl víc karet přes 2 zelené, přes 2 černé, tak bych víc přemýšlel, ale naštěstí v tom Golgari to tak není třeba. Já tady vidím ještě pár takových karet s otazníkem, nebo aspoň já třeba nemám tolik rád. Možná bych vypíchl tady tyhle ty zítky, i ty 1/4, ty se mi zdají takový vyslávější. A ten možná, proč je vlastně hraješ? Takže asi začnu tím, že mohl jsem zvolit 2 strategie. První je tady se Slitthreadem, který je pomalejší, spíš jakože do čampu, plus potom posílí nějakého pašíka, jakože třeba Rina nebo Trolla, nebo právě Monitora, který s Tramplem a se Scavengem je fajn. Guardy, Defendery jsem se rozhodl zařadit protože ten deck je pomalejší, potřebuji dostat do hřbitova Scavenge, potřebuji stabilizovat hru, potom potřebuji v jednom kole vyložit potvoru, plus ještě dát na něco Scavenge, takže ty many jsou super, obzvlášť když mám už ten Blessing, tak už bylo jasné, že to tam dám. A Rhino 3/4, hraju ho nerád, ale v tom Golgari je strašně super, už jenom protože vyhraje hru nad Azoriusem, který má hromadu vracení, takže... Když to prostě nemůže, když na něj nasypeš country a on tě nemůže dát. Dám na Rina plno countru a dá se říct, je to autovin, pokud soupeř nemá něco, co dělá každé kolo tokeny, což už je smutnější. Já myslím, že ten balíček je pěkný, můžu se ještě podívat, co máš sideboardu? Určitě, takže mohl jsem samozřejmě nehrát Slitherheada, místo něj hrát 2/1, nemusel jsem hrát tady ty zdi všechny možné, mohl jsem hrát Dead Revelera, mohl jsem to hrát aggro víc z Deviant Glee na Impa a tak. Mohl jsem hrát ještě tady za 4 many najdi se 2 potvory, což většinou nerad hraju, protože je to takový menší time walk pro soupeře. Potřebuju podle mě k tomu nějakou úplně super bytost, kterou nemám, kromě asi Trolla a Guildmage, takže se mi to zdálo jako nic moc. Mohl jsem to hrát určitě aggro, ale jak říkám,
ono potřebuji porazit všechny deky, chci uhrát 3-0, nechci uhrát 2-1, takže potřebuji porazit něco s flyingama. Kdybych tady měl tyhle 4 karty a neměl bych tady třeba Slitterheada a 4 zdi, tak ten deck by... pryč, abychom to zkusili vidět takhle. Tak ten deck by na 100%, nebo ne na 100%, samozřejmě každý se dá vymíchat, ale ten deck by prostě prohrál s nějakým tím Azoriusem už jenom proto, protože nemám nic do bloku flyingu. Vůbec tady není nic, čím bych blokoval flying, jediná možnost je nasypat všechno na impa a doufat, ale jak říkám, tak Azorius mi to vrátí na ruku a tak. Takže já jsem se rozhodl prostě porazit všechny decky, riskl jsem to, že to chci mít na 3-0, takže jsem prostě obětoval 2-1, která prostě neřeší nic na stole, zatímco ten Slitterhead prostě má ten scavenge, takže v té salváži je úplně super. Tak a nakonec se podařilo, ne? 3-0? No, 3-0 byla v pohodě, s deckem jsem byl spokojený, vlastně nejvíc her asi vyhrál ten Guildmage, který je naprosto brutální, dával vždycky nějaký ten Intimidate, takže to bylo naprosto super. Aha. No a asi 2 hry mi vyhrál Blessing, takže to bylo v pohodě. Super, tak jo, díky moc za rozhovor a zase někdy. Čau.